zkoumat minulost je úplně klíčová věc. Za prvé, protože my jsme minulost. V tuhle chvíli už to, co já říkám, je minulostí. A já si myslím, že minulost je všechno, co jsme my. Druhá věc je, že když se díváte dozadu, tak se učíte i dívat dopředu a kolem sebe. A čím víc umíte pozorovat minulost, tím víc chápete to, co jste a to, kam směřujete. Když děláte dějiny umění a děláte ty doby minulé, tak to prostě chcete se toho dotknout, chcete to zažít. A proto je třeba v našem případě cestovat. A to, co je takovým specifikem našeho pracoviště, je, že my se snažíme chodit pěšky za těmi památkami, i když je to někdy několik set kilometrů nebo tisíc kilometrů daleko. Protože máme pocit, že unavené lidské tělo nám dává možnost jinak chápat minulost, možná blíž těm, kteří to zažívali před námi. Takže v tom hledání vlastně minulosti se snažíme dotýkat a následovat kroky těch, kteří šli před námi. Já mám pocit, že se neustále dívám dopředu. A možná to je taky spojeno s tím pohledem zpátky. Protože víte, že všechno, co je, jednou skončí. A že už to nezbyde potom nic. Tím pádem se dívat i dopředu znamená neustále tak unikat té pomyslné smrti předmětů, obrazů a konec konců té smrti jako takové.